Sponzory pořadu jsou Česká jezdecká federace, časopis jezdectví a společnost Kubart Media. Páteční den patřil především juniorům. Jako první z Čechů se představila Anna Heldová, která zajela nadějně jen s jednou chybou. Byla jsem úplně nadšená z kobyly, protože opravdu výtečně skákala a ta chybička na tom posledním skoku byla taková, že jsem se musela rozhodnout, jestli půjdu na 6 nebo na 7 cvalových. Rozhodla jsem se na 6, protože byla radši chodit z dálky, než aby přišla blíž. Bohužel to spadlo, ale celý parkour skákala výborně, takže ta chybička mi vůbec nevadila. Těsně před koncem však přišla komplikace v podobě ztráty třmenu. Rozhodilo mě to určitě, protože je pravda, že bez třmenu moc neskáču, že většinou mi třmeny zůstávají. Ale teď mi vypadlo a moc jsem nevěděla, co s tím dělat. Trochu jsem ztratila balanc i na tu vodu, protože jsem se musela trochu rozjet, ale nějak jsem to dojela a zvládla jsem to. Všechny juniory čekal dlouhý den. Dva vyrovnané výkony předvedla Sára Vingrálková, která odpoledne předvedla jízdu jen s jednou chybou. Byla dobrá, mně se jezdilo moc dobře, jezdilo se mi možná ještě trošku líp než v prvním kole, ale teďka přišla v tom druhém chyba, ale vůbec mi to nevadí, můj kůň skákal super, už byl možná trošku unavený, protože šel během krátké doby dva hodně náročné parkoury. Tento výkon jí stačil na finále, ve kterém může jako jediná juniorka zabojovat o titul. Jsem strašně šťastná, že jsem ve finále a vlastně jako jediná Češka, což o to je to ještě vlastně pro mě lepší v tom, že jsem byla nejlepší z nás. Jedna chyba znamená 4 krásné body pro Sáru Vingrálkovou na Hněčianov. Sledujte mistrovství Evropy ve skocích pro děti, juniory a mladé jezdce. Každý večer jen na Facebooku TV Cheval.